Čau, já jsem Marek a vítám vás u dnešního videa. Dneska mám pro vás připravený po dlouhý době video, který se skládá z děsivých jakoby útržků videí, který mám pro vás připravené. Tohleto video je pochopitelně rychle dělané, protože co jsem se koukal, tak už dlouho po té prozkoumávačce dlouho žádný video nevyšlo, ale stejně jako očekávejte s tím, že bude vycházet úplně ten poslední díl, což vlastně bude z domova. Teďko jste si všimli, že není tohoto video z domova, ale je to z práce, protože jak už říkám, je to narychle dělané. Takže nezapomeňte dál odebírat ten kanál, protože opravdu skutečně teďko všechno bude prostě vycházet, jo, teďko, jak ještě teďko říkám na rovinu, je to narychlo. Já se budu teďko snažit hodněkrát vám něco natočit. Pochopitelně, jak říkám, teďko tohoto video je voce z práce. A uvidíme sami, jak se vám tohoto teďko video zalíbí, protože, jak říkám, je se skládáno z dalších vlastně děsivých videí, který byste si správně, že vůbec neměli ani pouštět doma, jakoby pod mě. Doma si to klidně pouštěte, jak chcete, ale určitě ne pod mě, který vlastně z vás se toho bojí. Takže, nechci dál nějak natahovat už ten úvod, jenom vám chci podotknout, že je to, jak říkám, po dlouhý době, co zase něco takového vychází, je to narychlo dělaný a budu se snažit vám udělat ten poslední díl. Jo, jinak taky lidi očekávejte pak informační video, kde prostě vám musím něco sdílet a vysvětlit. Nezapomeňte si teda posadit, dát ten odběr a hlavně ho tam nechat už a jdeme na to. Přátelé, mám tady první video, jedná se o jednu ženu, která spí, je to natočeno v nočních hodinách a potřebovala si natočit něco, co se jí prej údajně děje v nočních těch hodinách, když ona spí. Kameru právě že má nastavenou v ložnici, kde právě že ona je a najednou se tam začala projevovat nějaká paranormální síla. V začátku se nic nedělo, to uvidíte hlavně sami, otevřeli se dveře, pak se rozhoupalo křeslo a najednou z ničeho nic začaly právě že padat z poliček věci, najednou se jí začalo vlastně dít to, že přímo nad postelí má obraz a ten se najednou začal houpat, což teda se divím, že jí nespadnou přímo na palici, protože v mém nejmenším štěstí by to spadlo už přímo na hlavu. A pak najednou se to úplně všechno rozházelo. Uvidíte to lidi sami a pak schválně mi dolů do komentářů napište, co si o tom myslíte. Další video se skládá vlastně z dvou chlapů, který spějí. Je to taky točeno ve večerních hodinách. A když se sami všimnete, co se najednou tam začíná odehrávat, tak otevřou se dveře, chvíli je klid, ale potom to uvidíte sami. Hned takhle ten první chlap, který vlastně bude ležet blíž u té kamery, najednou ho něco popadne
Tam je, vidíte i tu šipku právě červenou. Něco ho popadne za nohy a začne to tam s ním mávat, jak kdyby byl tam někde vplouvaný. Uvidíte to teďko právě že sami, protože vám jsem tam záznam a taky. Napište mi schválně do komentářů, co si o tohle z tom záznamu myslíte. Jedná se o fake, anebo tedy šlo o nějakou opravdu nadpřirozenou sílu, která udělala takovouhle věc. Přátelé, tady mám další pro vás video, ale bohužel, nedivte se, je to natočení jakoby z kamery, z počítače. Když jsem se zrovna koukal na nějaký videa od jednoho youtubera, tak jsem natočil tohle sto, to uvidíte. Lidi, když jsem to opravdu skutečně viděl, věřte mi, já jsem v tu ránu v tu chvíli, já nevím, jak vám to přesně mám vysvětlit. Normálně mám piju pivo a zrovna tohle to se objevilo, jo. A já jsem se mám utopil. Prostě jsem řekl na rovinu, tyhle, tak toho není normální. Já jsem se tak nehorázně vyděsil, že opravdu mám jsem se utopil pivem. Lidi, teď vám to tady ukážu, protože já nevím, jak vám to mám přesně vysvětlit. Podívejte se sem. Takže lidi, měl jsem pro vás připravený jakoby další video, šlo hlavně o to, že jeden týpek právě že natáčel, jak měl začátku židli na zemi, jo, sice byla dvakrát a pak najednou se ocitla na stole, že jo. Ale mám tady pro vás právě přichystaný jiný teda video. No. Možná podobný video už jste vlastně viděli v bývalém vlastně videu. Šlo o, vlastně o toho poltergeista v tom rodinném domě, jak autor právě že natáčel to, co se mu tam právě děje. Teďko jsem pro vás přichystal něco dalšího a tady uvidíte sami. Jde o to, že má právě že namířenou kameru jakoby k okénici, pochopitelně zataženo má, ale pod tím oknem jakoby má, já nevím, víte dost dobře, že já mám strašidelnou panenku, já vám to vysvětlovat nebudu, ale on tam má právě že něco podobného. A když si všimnete dál, když prostě budete koukat jakoby až do konce, tak si najednou všimnete, že se tam najednou objevil takový jakoby temný stín, jo. Prostě si jedná o nějakou temnou postavu, nevím, jestli to byl jenom prostě nějaký jakoby šmouch. Lidi, posuďte sami. Já mám takový pocit, že se mu tam děje něco dost zvláštního.
to není, přátelé, všechno, co se týká tele toho člověka, který natáčí tu paranormální sílu, která je vlastně u něj doma. Tady mám pro vás připravený další video a jde hlavně o to, že když si budete koukat dál, tak najednou prostě nějaká obrovská síla jakoby odsunula gauč. Nevím, jestli už jsem to někam do toho původního videa dával, ale nevím. A pak uvidíte sami, jakoby, že to najednou bylo taky jakoby rozmazaný. Není to mou chybou, ale to je právě, že toho autora nebo vůbec toho chlapa, který natáčel přímo to video. A vzadu je takový jakoby stoleček a tam je právě, že ten plyšák najednou prostě se jakoby rozbíká, protože uvnitř je zabudovaný K2 detektor a ten právě, že se najednou z ničeho nic tam rozbíká. Ale všimněte si hlavně na ten gauč. Lidi, to musí být ale neuvěřitelná síla, aby opravdu ta entita, která tam vlastně je, to prostě odsunula takovýhle prostě gauč. Jde o to, že on tam má skutečně něco, co prostě ho nedá spát. Už teda mluvíme, nebo když jsem teda mluvil o tom, že najednou měl prostě takový jakoby matný záběr, tak tady mám pro vás další. Jedná se ho spíš hlavně o to, že na okně měl, já nevím, jestli to měl šanony, sešity, papíry nebo cokoliv, a najednou z ničeho nic spadly na zem. Ale ještě když si všimnete, tak nad tím oknem je takový, jakoby, já nevím, jestli to má jako jakoby dekoraci, jo, asi to nespíš bylo do tvaru srdce. A to se taky právě že houpalo. Lidi, schválně do komentářů mi opravdu napište, co si o této myslíte a jestli byste chtěli v takovém domově nebo vůbec v takovém domě spát. Když se vám najednou prostě bude dít takováhle věc a nedej bože druhý den ráno se probudíte a budete mít barák nebo vůbec pokoj s hůru nohama. Mám pro vás připravený poslední video, kde ohledně toho, že když se podíváte pořádně, tam už leží autor, jakoby ten chlápek, který natáčí ty videa, a on tu postel nebo ten gauč má jakoby do L-ka, jo, a uprostřed má stoleček. Na tom stole má nějaký věci a plus prázdnou plechovku, jestli od piva, od pepsiny, může to být cokoliv, ale prostě tam má prázdnou plechovku. A něco prostě paranormálního, tu plechovku srazilo právě na zem. Když se na to podíváte, tak uvidíte sami, o čem já teď mluvím. Tak jo, přátelé, za mě je to teda všechno, ale ještě není konec. Ještě tady mám pro vás 4 další videa. Možná dost dobře to budete vědět, odkud tyhle ty videa budou pocházet. Já vám jenom v podstatě řeknu, že je to z TikToku, ale pochopitelně potřebuji vědět od vás do komentářů, jaký autor tohoto natáčí, nebo komu tohoto vůbec patří. Jo? Ale teď už víte dost dobře, že je to z TikToku. Doufám, že si mi u toho neleknete, protože když jsem to viděl i já, nějaký jakoby určitý ty, tak jsem si buď říkal, že buď je to na palici, anebo je to prostě tak trošičku na postrašení. Já vás nechci tady tím způsobem nějakým jakoby strašit, ale schválně podívejte se sami.
Tak jo lidi, jsme na konci toho videa, já vám děkuju, že jste ho sledovali až do konce. Ono je potřeba, abyste se na to opravdu koukali až úplně do samého začátku, nebo od začátku až do konce, protože jak říkám, vidíte to jenom třeba na 2 minuty, já to vidím právě, že sám, když se podívám na analytiku a vidím, jaká sledovanost nebo jak dlouhá ta sledovanost je, jo, mě prostě lidi neochčijete. To je jedna věc, druhá věc, hlavně nezapomeňte dát odběr a like do tohoto videa a očekávejte to video, který ještě se bude jednat o tom opuštěném statku. A ten opuštěný statek už nevím, jestli budu chodit, ale to video, který vám po tohletom natočím, bude i s výzvou. Přátelé, doufám, že to video vyhypujete, tady nechci nic, tady jestli bude pár lajků nebo málo sledovaností, to je mi úplně tak celkově jedno, ale jak říkám, v průběhu toho dne, nebo toho týdne spíš, očekávejte právě, že to poslední video ohledně teda toho statku, bude to vlastně jakoby shrnutí. Já vám hlavně děkuju za to, že jste sledovali všechny ty videa ohledně toho statku. Nejvíc teda jedno video je dost dobře vyhypovaný sledováním, to jako budu vám moc děkuju. A tady v práci moc radši ty videa natáčet nebudu, protože pak abych z toho neměl průser a to jedno do roka právě, že si to jakoby můžu dovolit. Já vám děkuju teda, jak říkám, nezapomeňte mě teda dál odebírat a dole v popisu je odkaz na to původní video, který jsem vám vlastně říkal ohledně toho chlapa, který natáčel tu paranormální sílu v tom svém baráku a je toho hodně. Má právě že i svůj YouTube kanál. Takže já se s váma ještě jednou teda loučím a u dalšího videa se mějte zatím. Čau!